V lednu zavítá do našeho města Baby Ballet Praha, nejmladší studenti konzervatoře Gymnázia tanečního centra Praha. V Domě kultury představí studenti konzervatoře svá dvě famózní vystoupení. První nese poetický název Vítej na světě. Jde o celovečerní rodinný balet. Autorský tým zkušených tvůrců dětských choreografií mapuje pět životních etap. Narození, dětství, školu, pubertu a dospělost. Navíc dramaturgie využila skvělé texty písní Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře. Baletní představení nesměřuje pouze k dětskému divákovi, ale osloví i dospělé publikum. V Ostrově představí Baby Ballet projekt Vítej na světě v neděli 21. ledna od 15 hodin v divadelním sále Domu kultury. Pražská konzervatoř má dále na pondělí 22. ledna přichystané komponované představení o tanečním divadle s názvem Jak se dělá tanečník. Jde o vzdělávací program pro školy, sestavený pro první i druhý stupeň základních škol a pro střední školy, který motivuje mladou generaci k aktivnímu přístupu k tanci, divadlu a kultuře. Choreografie mapují nejvýznamnější období a umělecké osobnosti taneční historie od vzniku scénického tance baletu až po tvorbu současných choreografů. Významný výchovný efekt spočívá také v tom, že diváci neuvidí dospělé taneční hvězdy zdánlivě nedosažitelných kvalit, ale své vrstevníky, kteří promyšleně rozvíjejí svůj talent a profesní předpoklady, dodržují přísnou životosprávu a současně plní náročné studijní a společenské povinnosti. Pro ostrovské školy jsou připraveny dvě představení v pondělí 22. ledna od 9 a 11 hodin.